A teď řeknu jedno slovo a chci, abyste se k tomu patřičně postavili. Pardubice! Kometa Brno! Super, pojďte ještě jednou Pardubice! Fér. Zapamatujte si ty Pardubice a uděláme ještě jeden úvod. Já teďka odejdu. Jakmile přijdu a pozdravím vás, tak chci, aby tady těch 5000 lidí spustilo to, co jste udělali na Pardubice. Buďte, pištěte, nadávejte mi, jdeme na to. Chvilku ticho, vypněte to ticho. Schází, ticho. Jo. Čau lidi, já jsem Kazma! Tak přesně pro tohle miluju svou práci. Každopádně, dneska tady nejsme kvůli kometě, i když ji tady všichni fandíme a já jsem za to rád. Dneska jsme tady proto, aby jsme vám tady ukázali light show, jakou Česká republika ještě nikdy neviděla. Důležité je říct, že tuhleto light show pro vás dneska připravil magazín Studenta v rámci soutěže Kolej roku. Kolej roku je soutěž, kde vybíráme nejlepší kolej v České republice. Minulý rok to vyhrál Harcov a dneska jste žhaví kandidáti právě vy. Můžete ještě 14 dní hlasovat. Kdo fandí Balčáku? Fajn, připomínám, že kdo vyhraje Kolej roku, tak dostane 10 000 piv a 10 000 tucek. Já osobně vám ten chlast přivezu a na Harcově se minule spustila těžká anarchie. Bylo tam asi 300 mrtvých, 1500 zraněných a já doufám, že to samý tady proběhne i tento rok u vás. Každopádně, co se dneska bude dít? Prosím muziku dolů. Úplný ticho. Tak krásně. Tady na tomhletom baráku po mý pravý ruce se za chvilku spustí light show. Jsou dvě verze, jak ta light show může dopadnout. Dělají to kluci z Polska. Jo? To znamená, první verze je, že ten barák bude skutečně blikat. Vidíte light show číslo 1. Druhá verze je, že tady odpálíme pojistky a ten barák hoří. Bude light show číslo 2. Teď si vědět, o kterou z těch light show je větší zájem. Kdo má zájem o light show číslo 1 bordel? Bože. Nic moc. OK, kdo to chce vidět hořet bordel teď? Fajn. Pokusíme se o to, jinak já se jmenuji Kazma Kazmič. Jednotý samozřejmě. A dneska večer tady budu s váma. Takže, kucí, jestli je všechno ready, pojďme to tady celý palačák odpočítat. Let's go! ありえねTo je hrubý tohle. To je hrubý. Jo. Tady drží.
Tady to asi čuje, tady to potom vidí super přesně. To mám 20 minut, no, tak mám plnou kartu. Tak co líbí? Co je potřeba říct? Na této light show se podíleli i studenti VUT a taky organizace Studenti pro studenty. Hned vám řeknu jak.